Scházíme do podzemí tajemného hradu Saint Andrew. Je to tady pěkně nízký, ale snad se dostaneme. Ježišimarja. Já dám. Pojď, jdeme, tam už bude východ, Lenko, běž. Tamhle, jak to prosvítá, běž dál. To prostě není. Je? Není. Není? Ne, já jdu nahoru spát. To se neprochází tady tudy. Ne. Mám se tam i podívat, jenom a zpátky. Běž se tam podívat, ale já si myslím, že už ne. Musíme spát. Musíme spát. Cesta končí. Mají to tady osvícený. To znamená, že se tady asi normálně Já jdu zpátky. to projde. Já jdu zpátky, jo. Jo. Je po schůdkách dolů. Máme se tady nešprajcnu. Ježiši. Kde já to jsem? Vypínám a sundávám batoh.